Halo, co si vědomí? Auto na boku, jedna postižená osoba, nic z toho vytýká. Dobré, to se neozývá, jo? Osoba nekomunikuje, příjem. A jestli to nejrychle z auto, to můžu vlít. Slyšíte mě? Halo, paní? Víte, co se děje? Halo? Ani nekomu to asi nejpříjde domů. Plný 100 ze 821, paní nekomunikuje, pošlete záchrannou službu. Příjem. Jak kluci, zabezpečení? Tyče, jo, stabilizační tyče, jdeme na tyče. Kubo, jako máš kontakt, jo? Co, nemám, protože nemám zabezpečné auto, to mě hodně vyčítá. Jo, jasně, rozumím. Tyče, my jsme tu podložili, jo? Teď už bych tam mohl jíst, ne? Až to pak až bude vyčítat. Takže furt tam jakoby Už je zajištěno? Ještě ne tu bolo, ne? Stále nekomunikuje. Už jsem nevnitř. Půl zahmatán, jo? Jasně. Kluci, nůžky. A budeme rychlou, ne? To osoba. Půl zahmatán, nám dávám krční límec, ale... Myslíš, že půjdeme nejlepší? Ale chtěl bych střechou, sklo pryč, odklopil bych, takhle bych to celý rozpával, aby jsme šli bokem. Půlku střechy, teda půlku střechy, jo? Od C-čkového sloupu, jo? Aha, tady jsem nastřílo, tady tak. Jo, ještě nejdřív vytvořím okra, jo? Ty bych nevytvořil horní. No, ty musíš vystřihnout sloupek a tam to nastřílo. Takže to... Musel celou příkrym... Mám pěknou, jakou máš vytvořit sama sebe? Co? Mám pacienta, cykl pacienta. Už ho příkrym mám. Materiál odpověda! A prosím tě, hrozně jí zabal, aby kvůli střepu, jo? Dokážeš ještě přidržet nahoře tu deku? Zkusím to, jo? Pacient přikryt. Tady máš pak ještě desku. Docela na problém, ale hodně. Tohle deku asi, ne? Ale hodí přes země takhle. Máš ten? A hlouba rukama, jestli přidržíš, jestli nepotřebuješ ruce. Potřebuji na deku. Když jsi takhle jakoby, na to se pokrytí okna, vysypali pak ten, máš to rozbalený, tak já rozbijím, jo. Ale spíš jako udělej prohlubeň, aby to stojí nezůstávalo. No, dobrý. Můžu, jedu zadní. Jedu velký. Dobrý, rozbír. Hodně zahodím. Ještě lidr, začneš ještě věku. Takže to připravíme střechou, tady to někde střihneme, to nám dají pořádku, to nám dají dušky a tady nastřihneme a tu střechu maličko odklopíme, jo? Děkujeme. Nám. Jo, nepůjde to úplně celý, najednou. Všechno úplně odtáhneš z lechu.
ještě jdem. Jdem. Prvý jdem. Jdem. Taky jdem. Stíháme, OK. Tak ještě připravit, tak? Kubo, jak to vypadá, prostřihneme to dole, vidíš tam? Romane, ano? Osoba má nohy zaklinění pod pedálama, jo? Ok, ještě pedál, stříhač pedálu, jo? Dostaň se, je tady odřejmě není dostřímky, jo? Vem to odtud, vem to z boku, tady by to nemělo být dostřímky. Já dostřímu tady, ne? No, dostaneš se, jo? Takhle jsem tam. Jsem tam, Romane. Jo. Dostřihnu to. On si ještě takhle zkusíme nastřihnout, jo, zatím Bčko vysloupujeme a odklopíme střechu, jo. Zajdeme mít s dveřma. Jenom dostřihni. No, ale si se dál dostříhat teď. No, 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 až se vykoneme, až si vydáme prostor, jo. Uvidíme, jestli osobu nevydáme bez toho, jo. Jasně. Ale jsou tu. Tak takhle všechno. Aspoň kousek, jo, aspoň přes ten. Jasně. Úplně dostaně, úplně. Se. Ještě je roztáhni, Ondřej, roztáhni. Tady nejste. Jenom střížit. Ne, musíš víc roztáhni, víc roztáhni. Ještě. Ondřej, ještě víc, tak? Dobrý. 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 Tak je víc pod to. Ne, dobrý zatím. Zase se snížíš tému. Já si všechno. Máme prostředí, ne? Ještě ne. Dobrý. Tak vršek, jo, ještě. Ten vem kolmo, jo, na kolmo. Nahoru, jo. Dobrý zaplň. Dobrý, můžeme? Můžem. Kubo, jak to vypadá u tebe, dobrý? Dobrý, stříhej. Já. Zkusíme na střechu, jo? Jo. A ještě nejdu stříženo. Tak, to. Ne, do ničeho nebouchat, jo? Do ničeho nebouchat, je to podezření na páteř. Ano. Ondro, vem to hotovo, tam se nedostaneš. Tak. Máme něco na zajištění? Na oči, jo, tam sklo, jo. Zajištění, Ondřej. Zavři oči, já dám tu deku pryč, jo. Deky na hrany. Půjč mi to, Luke, já ti to podám tohle vnitřkem, nebo spodem. Co tady máš? A tady máš dole. Máme ještě jednu deku tady na hrany. Bílá, pojď ještě bílou. Já se podívám na ty pedály, jo? Jo? Co ta osoba? Pojď ještě na pedály.
Co, Lukáši, dobrý? Máš se tady ještě ne? Jedinku! Nohy odklopenu. Tak co krčí limec, nemáme ještě? Nemáme, já nevím. Takže ne, protože to tam se hrát. Já to udělám ty běžkole. Připravky, připrav, nosítka. Takhle, napro. A tam bude, tam bude. Já bych ti nadzved a podsunuji ten skupinár tam. Dáme límec, ne? To stejně dáš, mám. Musíme límec, jo? Zkusíme ponadzvednout a dáme límec, jo? Jasný. Vezmu se za ten. Mám je pacha na hlavu. Drží hlavu, ne? Ale jak má tu kapucu, tak to nedáš. Kurtu vytáhnu. Ne, dáš? To je za problém. No tak je to nedrží. Dobrý, jdeme zasazen. Drž tu hlavu, jo, ale žijím. Tohle už nebudeme muset s nosítkama za podílce. Hele, budeme to muset asi s těma nosítkama pod ní. A tak opatrně já ze zadu. Já bych jí podržel hlavu, naklonil si na sebe. Jasně, ale s nosítkama půjdeme pod ní, jo? A zkusíme ji teda ve třech. Jakoby. Cože? Ze zdola ne, to bude se zvedat, ze zadu. Za ní přikurtujeme, ze zadu. Tady nazvedneme jí tělo, ale půjdeme po to, jo? Ale si potom šlapat, když to dáme ze zhora, tak to bude lepší. Rozkaz spadnu. Rvané metrači jedá za ní. Jak nahoru ji nedostaneš. Tak já ji nahoru hlavu nebudu, já tam tak... Takže by nám sklouzla na nosítka. Ale já bych tam na nosítka přikurtovali a pak i vytáhl, aby jsme si... Ne, musíme jít rovně, musíme jít na ty nosítka rovně. Já jdu pryč, pojď. Hele, zkus to rozkročmo. Zkus tam rozkročmo. Musíte dva za sebou rozkročmo. Jeden dopředu, Kuba dopředu. Kuba dopředu. Úplně dobrý dopředu, tak. A zadní Ondra, tak. My musíme zvrát, jo, Kubo? Hlavu, jo. Tak můžem. 3, 2, 1, teď. Hlava. Hlavu držím. To ještě jo, dobrý. Tak ji posuneme dole. Jo, teď posuneme na ty ručíka, jo. Teď. Ještě. 3, 2, 1, teď. Hop. Můžem. Můžeš ty nosítka šikat mě, Romane, já uhnu. Dobrý, ho umám. Vy jsi za kaloty. Kde? Vy jsi za kaloty, to ví nám. Takhle už? Dobrý, jo, nohy volný. Co nohy, Kubo? Co? Nohy, dobrý, nezak příčiny. Dobrý. Já tak ještě poponesem k nám, jo? Já zafixuju, jo. 3, 2, 1, teď. Dobrý. Tak a stop, ten už on. Dobrý, zafixujem. Vydržím. Dobrý, dobrý, jo. Kubo, máš tam Ondru někde ty? Já držím osvětka, nevidím. Můžem? Můžem. Teď? Ještě ne? Nemůžem. Tak dobrý. Můžem. Pomalu jdeme, jo. Pozor, tady nesmíme přes tenhle roh, jo. Pozor, hele, kluci. Musíme za ty, tady vzadu. Za tebou. Musíme zpátky a nahoru, tak. To je ono. Teď můžeme tady sem dozadu, jo. Mám. Pomalu, kluci. Dobrý? Pomalinko. Podržíš Roma, než si stoupneš a prvně si odpočíte. Dobrý, mám. Dobrý, samej, pomůžu. Bereš? Mami. To je lísto, osoba vyproštěná. Dobrý. Dobrý.